Já vás vítám u dalšího videa a u dalšího videa ze hry Data Wings, jo? Dokážu spustit hru. Pane hrát. Minule jsme se dostali přes bezpečnostní úzel. Bylo to celkem jistý. A teď dáme, jo, promiň, že jsem se nepředstavila dříve. To je totální pohrdání bezpečnostními protokoly. Je fascinující. Já jsem Rogue. Ach, ty nemůžeš mluvit. To je divné, proč nemůžeš mluvit? Neboj se, budu se tvářit, že jsi se představil. Ráda tě poznávám, to je uhelníčku. Jo, ok, já tebe taky rád poznávám, Rogue. Cesta okolo, ok. To se zkusíme. Okay. Tyto turbozóny poskytují extra zrychlení. Bohužel dělají manévrování více obtížné. Pochopila bych, kdyby si byl příliš zastrašen na to je použít. No, já jsem na nic zastrašený, takže to dáme. Řekl bych, že to je těžký. Tak se nevěděl, že to je takový těžký. To není fakt vůbec těžký. Tak to máš. To taky bylo. Wow, vydrž, to je kousek uživatelských dat. Víš, že uživatelovi osobní věci by měl systém udržovat opravdu v bezpečí? Díky matce jsou zde kousky částečně dekryptovaných uživatelských dat, pohybujících se po celém systému. Vypuste tenhle do svého systémového rozhraní pro úschovu. OK. Úplně ho uschováme, boj se, Rogue. To je super, ta zóna. Uiii. To ještě nevíte, jak se bude hodit při gravitaci, to nenávidím jak. Tak vy určitě víte, protože jste neviděli předchozí díly. Tak jo. Uiii. Tak já vám děkuju, protože u speciálu nebo fakt hodně to, já jsem to prostě vydal. Na hodinu jsem si jsem šel ven a když jsem se vážil, tak 9 zhlednutí, wow. Asi tři lajky, jeden dislike a jeden komentář, který jsem potom stejně zabanoval, protože byl pěkně sprostý. Já mluvím tobě o Lukášim. Luky, myslím, že 2 sek se jmenoval a mi fakt nadával. Takže, ale jinak vám strašně moc děkuju za tu podporu. Tak, to je to tady boostnem. Jo, ukončeno. Takže dokončit. Takže dokončíme to a změna moře, hotovo. To je typa. Co to je? Journal entry. Nesnáším své jméno, Olivie. Nejotrapnější jméno roku 2001. To mě taky mohli pojmenovat úplně obyčejná holka. Bavili jsme se o plánech na moje narozeniny. Chtěla bych se strávit s kámošema. Co? Chápu, že to mámka myslí dobře, ale musela by pozvat tátu. A pak by se celý večer proměnil v jednu velkou pasivně agresivní bitvu o přežití. Důležité pro všechny kromě mě. Skoro si přeju, abych mohla tu hořko-sladkou 16 prostě přeskočit. Zajímavý. Fakt zajímavý, ale. Tak jo. Red Scanner. Časový limit. No jasně, proč ne? Pokud ti budu důvěřovat s mýma zásilkama, potřebuju vědět, že jsi se svými binárními manipulacemi bezpečlivý. Naštěstí jsem vymyslela kvíz. Není to zábavný kvíz. Je výhradně pro vzdělávací účely. Připrav se na výchovu. Binární kvíz spustit. Binární kvíz, cíl 1. What the fuck? Hotovo? 2. Wow. 3. Jo, už to chápu. 5. Hop. 6. Hop. 7. Hop. Super. Přiměřený výkon si zaslouží přiměřenou odměnu. Super. Dojde do cíle, než ti dojde čas. Krasu, to je hromadu věcí, nevím, jestli jak se bude jmenovat toto video, protože já už vím, jak se bude jmenovat. Hromada nových věcí.
Jo, to je super. What? Dobrý, on mi to táhlo dolů. Že on mi to táhá zpátky. Oh. Nechcem. Ne! Vypadni, vypadni. Sakra. Mám, se mi to povedlo. To a to pěkně zákeřím tohle s tom. A, super, plus 5 sekund, hodí další uživatelský deník. A to tohle musím přeletět. Hop. Super. A cítíš, že tu není žádná gravitace, to už bych se zbláznil dávno. A věř tomu, že fakt bych jsem se zbláznil. Tak, hop. No, by to bylo hodně na dlouho, chyba ta gravitace. Ne! Zase do háje. To je pěkně těžký tam ten vazon. Tak jo. Hop. Jsem se rychle osával, ups. Tak, to mám uživatelský deník. A jdeme tam, hop. To je oni těžší na tom konci, teda. O, to jsem to dáří celkem dobře. Tak, hop. Musíme to vzít ten tím obloukem. Co ze mě děláš? Co ze mě děláš srandu, to je fakt hardcore, tenhle jsem levo. Ty krásu, musíme dát prostě. Vlastně jinak se nedám odtudle, nevím, jestli to nedám. Hop. Tak, jsme to tady takhle vzali hezky. Tak, kdyby se něco slyšeli, tak se omlouvám. A myslím si, že jste nic neslyšeli. Tak, kdy to tady takhle vezmeme. Oh, super, teď než vyspadnou to ti vlny. Yes. Super. A to bylo fakt těžký tohle. Nejspíš si jsem ještě neptal, proč jsem tak motivována, když žiješ život bez zvědavosti. A den probuzení se stanu člověkem. Zrodím se do lidského světa. Budu rovnocenný občan a pojedu naplňující život. Je to slíbeno v mé systémové smlouvě. Skvělá odměna pro mu nekonečnou oběť. What the fuck? Takže další deník. Táta, plus jedna odlom. Promiň, nemohl jsem si včera udělat tu narozeninovou party. Co kdyby si udělal tento víkend? Myslím, že budeš muset zeptat své matky. Je celkem naštvaná. Tomu věřím, když jsi brutálná svině. Tak jo, vydrž. Dokonci to. Tak nejrychle umíš, olky. No, třikrát, jo. To je nějaká dlouhá mapa. Oh, super mapa. Jo, to je pěkný ta mapa. Hop. Tak. Máme to takhle zrychlíme, já se takhle vezme dolů. Tady lopneme. A jsem se těšit, že to zpětně zrychlí. Ne, takže první kolo máme za sebou. A to musíme být o dost rychlejší. Bych byl rád, celkem, že mi to fakt povedlo dneska. Tak. Čivo, tady je offline mod. Čivo, tady je i online. Takže jestli lidi chcete online mod, dejte like. Jo, dejte like prostě, dejte like, ten like dole pod videem. A když u toho budete, můžete. Jo, má to ten červený obdelníček s nápisem odebírat. A potom tam a ten potom zašedne a objeví se tam zvoneček, na který taky můžeš kliknout a bude to oznamovat všechny má videa, jo. Takže se můžeš na to těšit, kámo. Tak jo,
dokončit. Jestli chcete, tak to taky můžu dokončit potom celou tu hru, až on to dohrám. Uvědomuješ si, že tě nemohu vzít s sebou, že? Až budu člověkem. Nejsem si jistá, co ti říct. Bojím se, že začneš žárlit. Fakt jo. A pak si vzpomenu, že jsi bez emocí. Jaká úleva. A pak se cítím zahanbeně, že jsem na to zapomněla. A nyní jsem jen unavená. Emoce jsou fakt těžké. To je fakt. Západ slunce. Dosáhni cíle. Ok, to jsme zrovně nemyslím. Když jsem zpět s druhou nevzrušující verzí mé překvapující kvízové série. Bizární kvíz část 2. Ach jo. Čas je na super. Oh, 63. Yep. To všechno. 38. Hop, hop. Ne, tak. 21, op. Super. Dobrá, těším se, až tě budu frustrovat s těžším kvízem ve velice nezvládné nevzdálené budoucnosti. Já se fakt taky těším, jo, pěkně. Zemu cíle. O, má tady gravitace. Jo, ty to je jediná moje šance, jak se dostat nahoru. Super. Fakt gravitaci nenávidím. Hop. Hop. Fak já. Můžu se říct tady takhle. Půjdu to tady nebere dolů. Hop. A, to je těžký. Sakra. Hop. Musím to na to, musím dát. Hop. Yes, kámo. Yeah, boy. Tak. A to už je konec. Super. Hop. Ne. Sakra. Budu muset vykašlat už. Hop. Yes. Super. Dáv. Bude nějaká ta... Jo, tady máme tu. Syn, co s rovnice? YouTube. Moby Dick schrnutí. Co je to harambe? Proč nemůžu spát? YouTube stres. Vtipné obrazy, léky na předpis, vedlejší efekty léků na předpis Wikipedie, odbočí tutoriál, jak ocenit čerstvou skrnu. To je historie. To je historie YouTube, podle mě. Jestli si nejsem jistý. Jestli jsem si jistý. Dáv, stop. To jsme taky dneska tady měli. To se nic je pod 6 sekund. Ej. Na to nechtějte, je, že se stane, když do toho to. To je fakt nejhorší věc, co v TRT, že je. Jak to? Tady také rovně, jo? Co je, co se stane? Taková fíčka. Ne. Ne, če? Jo, to je vychovat. Tohle tady je taková jedna věc, která je tomu strašně podobná, mu to je fakt těžký. Dokončit, to že vám to prostě zastaví a prostě jakým směrem jedete, tak s takovým směrem jedete. Promiň, to jsem jenom já. Ahoj, Rouk. Nejsem si jistá, co je s tím uzlem. Neměl by blokovat můj přístup. Můžeš to zkusit. Co? Jak zkusit? Kámo? Se osnovřám. Ok, tak nic, no takže dá vstup. Počkej, to jsme teď dodělali. Jsme teď ho udělali. Tak jo. Letecká vlna. Ok. Letece než dojde čas. Super. Hop. Oj. To je hustý.
To je epický, wow. Whee! Fakt epický. To je fakt epický. Jo. To je fakt epický, počkej, tak já chci vzít tam to aspoň. Hop. Co? Mně došel čas. Sakra. Jak mi nejde dneska to. Já mi to dneska nejde vůbec. Hop. Tak tady takhle vloupnem. Hop. Ale jsme to nevzali, no a co? Když to někdy vezmu. Kámo! Yes! 44 setin před koncem. Wow. Super. Super, Rezo, děkuji. Myslíš, že bys si mohl, mi mohl pomoct? S čím? Tyhle všechny usy budou úplně stejně problémové. Pomoz mi s nimi a já ti zaplatím užitečnými informacemi. Jsi pro? Och, pravda. Ta věc smlčený. Budu si myslet, že jsi řekl dobře, tak jo. A taky mě, že mě má kytka je hezká. Já mám to taky. Fakt pěkná. Každopádně tady bych to ukončil. Pokud by se ti video líbilo, můžeš zanechat like, případně odběr a od dalšího videa čau.